Takže čau, v dnešním videu budeme si povídat zase o skincare, je to part 2, je to update po měsíci, jak se mi skincare líbila, co bych tomu vytknula, co se mi na tom hrozně líbilo a další prostě věcičky, co jsem třeba změnila nebo tak. Prvních 2, řekla bych 3 týdny, jsem si dělala tu skincare, tak mně přišlo, že mě se pleť absolutně nezlepšila, naopak zhoršila. Všude jsem tady měla kolem pupínky a zrovna takové ty ještě k tomu bolavé, což fakt jako nesnáším. A můj problém často bývá ten, že já si prostě do toho rýpu, což jako není jako problém skincare, to je problém mě a já se musím odnaučit to nedělat. Jo. S čím jsem tak třeba ještě pak měla problém, tak je, že prostě jsem, po tom, co jsem si udělala tu skincare, tak mě prostě ten obličej přišel, že jsem ho měla takový zamaštěný, takový hutný prostě, a že mi nepřišel ten obličej čistý. Co je hodně pozitivní, takže jak jsem třeba minule zmiňovala v tom videu, že jsem si tady prostě vodou nějak prostě poškodila tady toto, tak to v podstatě už jako zmizlo. Pořád se to tam dá, když se prostě takhle na to zaměříte, tak se to tam jako dá vidět, ale to už fakt jako proberu až z kožní, ke které jdu na konci tohoto měsíce. No potom ty fleky, co se mi dřív dělávaly tady, tak úplně zmizely. Nikdy jsem si nedělala tak často make-up a to já si i normálně nedělám jako nějak ultra často make-up, ale dám příklad, že vzali mě do práce, tak jsem si teďka každý den dávala make-up a většinou, kdybych neměla tu skincare, tak už bych měla totálně olezlý tady prostě všechno tady. Ale co se mi naopak objevilo, tak zase, že mám tady na víčku něco, nějakou suchou pokožku nebo něco takového. A tady o tom ani nemluvím, to jsem si popálila ruce. Overall, ta skincare byla hodně dobrá, ale musela jsem tu rutinu trošičku změnit, abych s tím byla ještě spokojenější. Protože když jsem si tak dělávala tu skincare ráno, že jsem si prdla toto, pak jsem si prdla toto, pak jsem si prdla tady toto, což mě vlastně tyto 2 věci nechutně totálně zamastily, tak to bylo prostě příšerný. A potom se prostě zase na večer si dala toto, k tomu ten hydratační krém a k tomu zase ten Silkafade, prostě tento krémíček. Tak taky jsem prostě měla zahuštěnou tak tu pleť, ale na ten večer mi to už jako tak nevadilo, protože jsem měla pocit, jako, že mám prostě takovou třeba masku na obličeji a potom jako ráno ten můj obličej byl i takový, jako že vypadal v pohodě prostě. Nevypadal nějak tragicky nebo něco takového. Potom, co jsem ale teda nedělala, počkat, je to vteřina, já to musím najít. Ano. Měla jsem v kapse tu hovadinu. Ona se tak vaše tak přede mnou schovávala, protože se styděla, jak na hovno je. No. Takže guaša. Pořád mě to absolutně nebaví. I když jsem si myslela, že mě to v té sprše bude bavit, nebaví mě to. A co jsem se taky dozvěděla je, že já jsem se dívala nějak jako na podcast od jedné dermatoložky, nebo spíš od jedné doktorky, která měla prostě rozhovor s dermatoložkou a tam jsem se dozvěděla, že si nemáte dělat vůbec žádnou skincare ve sprše, nic. Kromě teda umývání vlasů a nedávejte si to prostě do toho obličeje. Takže jsem si říkala, aha, tak to asi není úplně nejlepší důvod, jak si tu guašu dělat. Takže jsem se na to prostě úplně totálně vymrdala. Co bych spíš asi chtěla teďka jako udělat, je, že bych si třeba 2krát do týdne, 2krát do týdne, že bych si udělala takovou prostě me night, co jsem taky zakomponovala do mojí skincare. Tak, jak už jsem říkala, že se mi zdá, že prostě můj obličej nikdy není čistý, když si tady tímto umývám obličej, tak jsem do toho zakomponovala za prvé
to pořád používám, to je pořád dobrý, tohle si určitě koupím znova, to si budu kupovat do konce mýho života snad, je to prostě dobrý. Jo, od Garnier Pure Active Hydrating Deep Cleanser, prostě tohle je nice. Takže tohle jsem zakomponovala, potom jsem se dívala zase na tu moji stránečku, na kterou si vyhledávám různý ty ingredience a tam jsem si vzala tady ten Apricot Blossom Peeling Gel, tak ten jsem do toho zakomponovala a fakt jako ta stará kůže tam byla, že tu jsem s tam úplně prostě vydolovala, protože já jsem si nikdy nepoužívala takové ty peeling gely na tu starou kůži nebo něco takového, já jsem si to vždycky akorát takhle opláchla, ale co, tak bych to udělala asi tak 2krát do týdne. Když máte citlivou pokožku jako já, tak určitě maximálně 2krát do týdne, protože když jsem si to dělala potom obden, tak i potom mě ten obličej trošičku jakože škrapkal a to se mi už úplně nelíbilo. Ale jinak, zrovna jak jsem tohle začala používat, tak to akné úplně zmizelo. Ne jako úplně, pořád mám jako nějaký ten make-up, to akné, ale to se teď pod make-upem nedá vidět, takže to je pozitivní. A takže to jsem zakomponovala do skincare. A teď z těch věcí, co jsem zakomponovala, tak z věcí, co jsem změnila, tak to bylo to, že jsem přestala používat toto ráno, ten Silkifade krém, Repairing Protective Cream, jsem přestala ráno používat a používám ho jenom večer, abych si nějak jako ochránila tu pokožku víc. A ráno používám jenom cleanser, spíš používám ráno tento, protože je prostě citlivější, takže ráno si většinou dám tento cleanser a k tomu si dám prostě SPF a to je úplně všecičko. A potom spíš až jako na ten večer, tak si dám tento cleanser, potom si dám tady toto, ale když si dávám tady toto, tak použiju tady tento Gentle Cleanser potom. A dám si ten Silkifade Repairing Cream a k tomu ten Tolerance Hydrating, no prostě ten hydratační krém. A to je vlastně úplně všechno. Co bych taky nějak do budoucna chtěla zakomponovat do skincare, tak to budou asi nějaké ty retinoidy, nebo vitamin C a různé takové látky, s tím, že si to chci pravděpodobně nechat předepsat od kožní a pak bych chtěla dělat jako teďka hrozně ráda sleduju tu, jak se jmenuje, Andy Industries, jo, tak tu jsem si teďka hrozně oblíbila, takže od ní jsem se inspirovala, no to bych zase řekla, už jsem ty nápady taky měla, ale prostě líbilo se mi, jak to nějak ona vzala a nějaký ty různý videjka a chtěla bych potom od toho nějak taky to třeba otestovat, to, co ona řekla, že je dobrý, tak něco takového. Vzala jsem si prostě z různých inspirací, z různých dermatologů, co jsem viděla, co žvátlali a potom z lidí, co nejsou doktoři, jako třeba tady Andy Industries, která prostě zkouší, co funguje a co ne. A tedy, etc. A tak dál. Co bych teda chtěla ještě do budoucna, spíše, to bude, že prostě počkám, až půjdu k té kožní, protože tam prostě, já jsem se objednala už na začátku ledna, jo. A prostě ono trvá, než těm doktorům jste schopní nějak jít, protože tam je prostě hodně lidí a je tam dlouhá čekačka a další takovéhle věci, takže asi bych to typovala, že na konci března bych udělala nějaké takové jakože all time, jakože all prostě jakou skincare by používat a takové ty věci. A
nějaký potom, co mi řekla kožní, udělám asi jako fakt jako jenom krátký video, že hej, byla jsem u kožní, anebo to zakomponuju do videa, kde jsem byla u dalších doktorů, to už mám teda obchozené, ale ještě třeba nevím výsledky. A nebo jsem zjistila, že si budu muset zajít ještě na jedny další odběry krve. No, takže tady toto video, co jsem chtěla natočit, tak to se celkem jako prodloužilo, protože jsem to chtěla udělat do jednoho velkého videa. A asi to úplně nepůjde. No, takže asi udělám potom ten update videjko a to bude všechno. No, budu moc ráda, když dáte odběr, lajčík, nebo když toto video budete sdílet mezi přáteli, rodinkou, kýmkoliv. A taky pokud se podíváte na předešlé videjko, které bylo o skincare, pokud jste tam to neviděli, tak to je vlastně takový první díl, kde jsme se s těmi všemi produkty nějak seznamovali. A napište mi třeba do komentářů, co byste chtěli u mě vidět, co by vás osobně zajímalo, abych si z toho třeba já mohla vzít potom inspiraci, anebo jestli jste si vzali vy inspiraci z tohoto mého videjka. No, tak děkuji a zase někdy, papa.